Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Jadrné vědy. A Jadrná věda tentokrát bude jaderná, protože se budeme věnovat tematice jaderných zbraní a primárně jadernému odzbrojení a jaderným doktrínám. Takže zvlášť v téhle vypjaté době máme takovou provokativní otázku, jestli tedy vůbec je možný svět bez jaderných zbraní. A naším hostem je doktor Miroslav Tůma, dlouholetý spolupracovník vlastně Ústavu mezinárodních vztahů v Praze a Ústavu strategických studií při Univerzitě obrany v Brně. Zdravím vás. Děkuji. A Miroslav Tůma, kromě toho, že je spolupracovníkem Ústavu mezinárodních vztahů, tak má za sebou dlouholetou kariéru, mimo jiné, a to je asi nejdůležitější, vlastně pracoval při české misi Organizace spojených národů v době, kdy jsme byli vlastně nestálým členem Rady bezpečnosti. A Rada bezpečnosti, to jsou vlastně ti držitelé jaderných zbraní, ti, kteří vlastně je mají ve svém arzenálu, tedy oficiálně vlastně ve svém arzenálu, což je taky téma, ke kterému se dostaneme. A na pomoc jsem si přizval Šimona Pokorného, který už tady byl v historii, takže mi pomůže se vyznat v tématu jaderných zbraní. Díky za pozvání, zdravím. Tak já začnu otázkou vlastně, kterou jako si klade každý. A zvláště jako v současné vyhrocené době, jako kdy Putin zmáčkne červené tlačítko. No. Já se domnívám, že červené tlačítko nezmáčkne, protože to červené tlačítko neexistuje. Tady existuje pouze předání rozkazu na základě kódových označení ke spuštění jaderných odvetných sil. A to mají také všechny jaderné mocnosti na základě vlastně těch svých jaderných doktrin, ale ta odpověď není tak jednoduchá, protože všechny jaderné mocnosti si velmi dobře uvědomují, jaké negativní důsledky by jaderná válka přinesla vzhledem k účinkům jaderných zbraní. A i když všech 9 jaderných mocností vlastně drží ty jaderné zbraně na základě koncepce jaderného odstrašování, kde vlastně hrozí odvetným devastujícím úderem, tak se domnívám, že ta možnost použít jaderné zbraně je zatím relativně nízká. A ty jaderné doktríny, které se věnují jaderným zbraním, tak všechny tvrdí, že mají obranný charakter a de facto, jak ruská jaderná doktrína, je to především teda vojenská doktrína z roku 2004, která byla potom upřesněna v roce 2020, v polovině roku 2020, dekretem, který podepsal ruský prezident, kde se upřesňovalo, jakou státní politiku v oblasti jaderného odstrašení má Ruská federace. A tam se hovořilo mimo jiné o tom, že ruské jaderné síly by byly použity jednak v případě oznámení o útoku na Ruskou federaci, to znamená ještě předtím, než dopadly jaderné zbraně. A v této souvislosti bych chtěl říct, že podobně tento důvod mají i Spojené státy, ale je to velmi nebezpečné, sice z toho důvodu, že v případě falešného jaderného poplachu by mohlo dojít k tomu, že vystřelené mezikontinentální balistické řízené střely už by nešlo vrátit nazpátek do těch podzemních sil,
jako by se to případně stalo při použití bombardovacích letounů, že se odkloní ten jejich let, ale v tomto případě by došlo ke katastrofálním důsledkům. A dobře o tom píše bývalý minister obrany v Clintonově administrativě William Perry v knize The Button, neboli tlačítko. Ale de facto ty prezidenti tlačítko nemají. Mají takzvaný biscuit, což je tabulka s kódovým označením. Na základě toho vydají pokyn do toho velícího střediska, ale bohužel mají na to pouze několik minut na toto rozhodování. A když si vezmete, že ty mezikontinentální balistické řízené střely by přiletěly na místo určení zhruba za 20 minut, a předtím teda se za několik minut musí ten prezident rozhodnout, tak to není vůbec jednoduchá záležitost. No. Já bych na to navázal, že teď právě ve veřejnosti se dost objevuje taková jako otázka, že když už náhodou by to ten Putin zmáčknul, takže přece jenom to nejde, jak zmiňujete, nejde to skrz něj, on jenom vydá nějaký rozkaz. Tak jako určitá naděje, že třeba by tam jako byl někdo, kdo by ten rozkaz jako neuposlechl a nevysil by ty zbraně, kdyby teď se je rozhodl použít ofenzivně. Máme tušení vlastně skrz kolik lidí tento rozkaz projde a byla by nějaká jako naděje, že opravdu by někdo řekl ne? To mi připomíná právě, je to jeden díl seriálu Jistě pane premiéra, kde ho seznamují s jadernými zbraněmi a Jim Hacker v tom seriálu říká, no a co kdybych se opil a jen tak z legrace prostě vám nařídili poslat. Tak se to nikdo nedozví. A on mu řekne, tak se neopíjejte. Takže jakoby, no, když se Putin opije nebo se zblázní, nebo Donald Trump, nebo Joe Biden, jaké je vlastně to, jakoby, jestli říkáte, má biscuit, vydá povel. Co se stane potom? Ne, víme ještě to, předtím, víme to. Než vydá ten povel, tak má pochopitelně bezpečnostní poradce, který se zeptá, jak vypadá situace, jestli jde skutečně o ověřenou hrozbu, nebo ale to třeba v té knížce, o které jsem mluvil, tak tam se uvádí na začátku knihy fiktivní příklad, kdy nejmenovaný prezident na golfu dostane zprávu od bezpečnostního poradce, že Rusové odpálili balistické řízené střely proti Spojeným státům. To bylo za krizové situace v souvislosti s Běloruskem nebo s Ukrajinou, takže přesně nevím. No a ten prezident jako říká, no a není to falešný vole nebo něco. No a zase nám to potvrdili, že to bylo vystřelený a prezident teda řekl, nejmenovaný prezident řekl, tak odpovězte adekvátně vystřelným našich mezikontinentálních balistických řízených střel a v tu ránu podle některých studií, a to byla konkrétně, myslím, ta studie z roku 2002, by v případě, že by na Spojené státy, na ta vojenská industriální centra dopadlo 350 těch mezikontinentálních balistických střel, tak by došlo v několika hodinách k úmrtí 70 až 100 milionů Američanů. A pochopitelně stejné ztráty by byly v případě odvety. Jo, takže a to obě strany vědí. Proto to není tak jednoduché hovořit o možnosti vypuknutí jaderné války, když v souvislosti s těmi tragickými událostmi na Ukrajině se o tom stále více hovoří. Ale faktem je, že jak ty západní státníci hovořili, že není zájem na přímém kontaktu mezi vojsky Severoatlantické aliance a ruskými ozbrojenými silami na Ukrajině. Nakonec ještě byla uzavřena dohoda mezi
Severoatlantickou alianci a Ruskem o vytvoření horké linky, takzvané horké linky, aby se zamezilo neumyslným střetům, které by mohly vyvolat nejdřív regionální konflikt, pak světovou válku, která by z konvenční mohla relativně snadno a rychle přejít ve válku jadernou. No a ty spekulace spustil sám Putin, že? Který v prvních dnech, v okamžiku, kdy mu teda nevyšlo obsazení Kyjeva, v prvních dnech války veřejně vlastně vyhodil tu informaci ven, nařídil, že mají být teda jakoby jaderné zbraně uvedeny do pohotovosti. No, ono to přesně takhle nebylo. Tam byl vydán takový pokyn, že pro odstrašující síly ozbrojených sil Ruské federace, že vyhlásil mimořádný status nějak pohotovosti. To právě nikdo nevěděl, co si pod tím kdo má představit. Ale ty národní technické prostředky družice, ty okamžitě začaly sledovat situaci na těch citlivých stanovištích, kde jsou jaderné zbraně. Nezjistila se mimořádná aktivita a později, myslím o několik dnů později, ministr obrany Šojgu to upřesnil, že se vlastně de facto jednalo o personální posílení na těch stanovištích jaderných zbraní. Takže šlo vlastně o strašení. Spíš takový jako varování zase. Ale tady součas. Podobně jako to bylo toho 24. února, když vyhlásil takzvanou speciální vojenskou operaci, tak vlastně varoval, že by nikdo se neměl do toho vměšovat, protože by mohl pocítit důsledky, jaké ještě lidstvo nezažilo. Ale to bylo jasné varování případným použitím jaderných sil, ale zase, když si uvědomíme, tak podobné varování vlastně vyslovil americký prezident Donald Trump v roce 2017 vůči severokorejskému vůdci, když Severní Korea provedla relativně úspěšný pokus s tou balistickou řízenou střelou středního letu, kdy použil slova Fire and Fury taky. Takže to zase bylo, také to bylo varování, ale toto varování, jak pro amerického prezidenta, tak prezidenta Putina je naprosto nelegální a nepřijatelné hrozit silou. Já se ještě vrátím vlastně k tomu jakoby imaginárnímu červenému tlačítku. Kdyby vlastně se Putin rozhodl sám od sebe vlastně zaútočit jako první, to znamená, pomeňme jakoby ten předcházející, to, co by tomu předcházelo. Kdyby jako v tuhle chvíli se rozhodl pošlu, ale samozřejmě třeba nějakou jako s omezeným dosahem, slabou jadernou zbraň na Varšavu, na Kyjev, kamkoliv, na Lvov. A zabránil by mu někdo? Máme jako vůbec informace o tom, jakoby, je to teda vůle jednoho člověka, prezidenta, nebo prostě je tam vlastně, co vůbec vlastně víme, nebo co si myslíme, že jak vypadá vlastně ještě ten následný kontrolní mechanismus, když teda vyjde tenhle ten příkaz, a co se děje potom? Řekl bych, že moc o tom asi nevíme. V té zmíněné knize, o které jsem hovořil, tak tam se připomínala situace v době, kdy prezident Gorbačov, jak ho potom, jak tam byl ten pokus o půjč a tak dále, tak tam se hovořilo o tom, že ten pověstný černý kufřík měli tři osoby. A sice prezident, ministr obrany a náčelník generálního štábu. Tehdy. No, jak to vypadá teď, to nevím. To znamená, že v té době ho museli potvrdit všichni tři? Všichni tři. Všichni tři. Všichni tři. Zatímco ve Spojených státech tam o použití jaderných zbraní rozhoduje jedna osoba, to je prezident. Kongres rozhoduje o vyhlášení války, ale americký prezident rozhoduje o použití jaderných zbraní.
To znamená, že kdyby Biden se rozhodl prostě teď to zmáčknout a poslat to na Haiti, tak se to stane prostě. No, o tom nebudeme spekulovat. To je příliš... V té teoretické rovině tam není jako někdo, kdo by mu vlastně zabránil. Spekulativní. On si vyžádá pochopitelně stanoviska ministru obrany, taky náčelníka jiného štábu a tak dále, ale v případě takového fiktivního útoku, tak se musí rozhodnout v průběhu několika minut a to je nebezpečné, protože také záleží na tom, jakou psychiku má ten prezident, takže je to velmi nebezpečné, když jedna osoba by měla rozhodovat vlastně o tom, jestli bude, protože to by skončila lidská civilizace. V případě celosvětového jaderného konfliktu. V důsledku takzvané jaderné zimy, to znamená vytvoření toho příkrovu v atmosféře, a tak hladu, pandemie, nefungovalo by zdravotní systém a nic a tak dále. To je jako, a lidstvo by postupně vymřelo. Dlouhodobé radioaktivní zamoření a tlakové vlny a hrůza. A to se bavíme vlastně o pár stovkách jaderných zbraní, že? Když byste říkal o té studii, kolik by z ní de facto zrozvrátilo nebo zničilo Spojené státy, mluvil jste o 300 balistických raketách, ale v tuhle chvíli Rusko vlastní skoro 6,5 tisíce jaderných zbraní, Spojené státy nějakých taky kolem 6 tisíc, 5800, jsem viděl poslední čísla. To je vlastně obrovská síla. No ale je třeba, bych řekl, upřesnění, protože z těchto počtů je několik v operačním rozmístění a to je důležité, kolik jich je. Hmm. Pak jsou ve skladech a ty, které jsou připraveny k demontáži. Takže ne všechny jsou v operačním rozmístění. Podle sdělení respektovaného Mezinárodního Stockholmského institutu pro výzkum otázek míru, známého pod zkratkou SIPRI, tak například Spojené státy mají v operačním rozmístění asi 1800 jaderných hlavic a Ruská federace okolo 1650. Ostatní jsou bezkladu. Čína má asi 350 jaderných hlavic, no. Velká Británie okolo 120, Francie přes 250, myslím. Takže takhle. Jinak celkově zase v té ročence SIPRI se uvádí, že k lednu 2021 bylo ve světě asi 13 000 jaderných hlavic. No ale stačilo by 10%, kdyby se použilo. A tam jenom ohledně taky otázka těch jaderných zbraní, že samozřejmě na věc jsou počty. A potom taky existují nějaké různé typy a s různou silou? Nebo třeba jako ty už starší třeba už jako nejsou nasazené? Jak se v tady tom bychom se mohli vyznat? Dá se nějak rozlišit? Jsou různé typy připraveny? Určitě. Různé typy jsou. Uvědomme si, že na Hirošimu byla Američany svržena v prosinci 45 atomová bomba o síle, destrukční síle 15 kilotun, trinitrotoluenu. Jenže píše se o tom, že právě ty mezikontinentální balistické řízené střely v držení Spojených států a Ruska, tak mívají i megatunové jaderné hlavice. Megatunové. A nebezpečným jevem v poslední době je, že se hovoří o možné v uvozovkách využitelnosti takzvaných nízkovýbušných jaderných zbraní na regionálním válčišti. Třeba v evropském regionálním válčišti, že by mohly být použity. Jenže, co jsem četl, tak tam třeba jedna by mohla mít asi třetinu té výbušné síly hirošimské pumy, to znamená 5
5 kiloton. No. A v té hustotě obyvatelstva, která v Evropě existuje, tak to by mělo katastrofální důsledky. Pochopitelně použití takových takových je ta omezená vlastně zbraň by dokázala zabít v podstatě při dopadu na Paříž prostě miliony lidí. A ještě navíc, jaké by to mělo další následky, to je jako proniková radiace, to, jak jsem říkal, dlouhodobé radioaktivní zamoření, zničení životního prostředí a vyvolání nepředstavitelné paniky, vyřazení zdravotního systému, protože podle zkušeností z Hirošimy a Nagasaki, tak tam spousta nemocnic byla zničena. Zdravotní personál byl mezi obětmi. Takže kdo by se stalo, protože na základě výbuchu jaderné bomby vypuknou ohnivé bouře, kdo by se staral o popálený lidi a tak dále. Hlavně je to takové to překročení červené linie, že od Hirošimy a Nagasaki jsme si řekli, je to tak děsivé, že sice to všichni vyvíjeli, aby odstrašovali, ale zároveň se prostě počítalo s tím, že se nepoužijí a najednou by někdo překročil tu červenou linii, poprvé by použil a jak se jednou překročí červená linie, tak už je potom mnohem snažší pro kohokoliv jiného ji překročit znova. Řekl si, když vy, tak my taky. Ale jak jsem říkal, ta možnost jako použití jaderné zbraně, to je vlastně vzájemná sebevražda. Protože ten, kdo ji použije, musí počítat s tím, že ta druhá strana použije taky. A začne se, ta spirála se začne zvyšovat. Co se týče síly těch zbraní, tak vlastně v roce 2016 Rusko oznámilo vývoj rakety RS-28 Sarmat, které se v kódu, teda v označení NATO, začalo říkat Satan 2 a to teda údajně by měla být vlastně jaderná zbraň, jaderná raketa, která dokáže vyhladit celou Francii nebo celý Texas. Takže tam to no, jsou to... jako, co vy vlastně, jakoby skutečně jsou takové už zbraně nebo jakoby víme o tom? Jsou. Bohužel všechny jaderné mocnosti, jaderné hlavice modernizují a zkvalitňují i jaderné nosiče. Pokud je konkrétně o tu řízenou střelu Sarmat, tak když se hovořilo o tom, že by mohlo dojít k obnovení, k prodloužení platnosti té důležité americko-ruské kontrolně zbrojní smlouvy, která omezovala strategické zbraně, tak ruská strana řekla, že tato zbraň by na dalších jednání o strategické stabilitě a tak dále by mohla být zahrnuta, protože de facto do této kategorie strategické zbraní patří. Jenže bohužel ten nadějný vývoj, který jsme mohli sledovat v tom roce 2021, kdy došlo k summitu v Ženevě prezidentů Putina a Bidena, na které mimo jiné oba prezidenti také prohlásili to, co kdysi řekl sovětský vůdce Gorbačov a americký prezident Reagan. To bylo na jejich první schůzce v Ženevě, myslím v roce 1985, že v jaderné válce nikdo nezvítězí a nikdy by k ní nemělo dojít. Jo? A to vlastně potvrdili i oba prezidenti na tom svém summitu. Jednak se dohodli o prodloužení platnosti té smlouvy, která je známá pod názvem New Start, Nový start, která omezila jaderné hlavice na 1550 kusů v každé zemi a 700 vlastně těch nosičů strategických, no asi 800 odpalovacích zařízení. No jenže situace je taková, že v roce 2024 skončí platnost
té smlouvy a jak je teďka současný vývoj, tak je opravdu velkým otazníkem, jestli vůbec se obnoví ten strategický dialog, kde by mohlo dojít k sjednání nové dohody, která by asi již se netýkala jenom strategických zbraní, ale zahrnovala by i ty nestrategické, to znamená taktické, kratšího a středního doletu. To znamená v rozmezí od 500 do 5500 kilometrů doletu. Když jsme mluvili o tom nějakém zabezpečení, o tom vlastně, jestli je tam ještě nějaké jako mezikrok o těch třech kufřících, nebo mezikrok mezi tím, když se rozhodne americký nebo ruský prezident, tak my jsme měli vlastně několik jako případů v minulosti, kdy mohlo dojít k jaderné válce a kdy velmi často vlastně jakousi jako shodou náhod, možná nebo aspoň my novináři to tak rádi prezentujeme, že došlo k nějakému zázraku, se to nestalo, že? To je ten slavný příběh vlastně Stanislava Petrova z roku 1983, kdy vlastně dostala sovětská armáda falešné hlášení o tom, že na Sovětský svaz letí 5 balistických raket a on dokázal vlastně s klidnou hlavou tu situaci vyhodnotit, zastavit nějakou případnou reakci a zjistilo se, že vlastně žádné balistické rakety, že to byl falešný poplach, ale došlo k tomu falešnému poplachu. No. Tak to bylo v 95. poslední, že jo, jako Jelcin. Když Norsko vystřelilo výzkumnou raketu, tak mu tam jako říkali, že se jedná o jako střelu a řekl, že nejdřív ne a stihli zjistit, jako, že teda to není opravdu hrozba pro Rusko. Takže to je taková... Proto jsem měl docela vždycky rád. Kromě toho, že chlastal, viď? To... Nesporně toto je velmi nebezpečný jev, protože vlastně k jaderné válce mohlo, nebo k jaderným úderům mohlo dojít v důsledku špatného odhadu chování protivníka nebo na základě lidského selhání, technické chyby a teď, jo, ještě je tady otázka teroristů, kteří neustále usilují o získání radioaktivního materiálu, třeba k vytvoření takzvané špinavé radiologické bomby. Ale v poslední době je především velké nebezpečí ze strany kyberútoků na velící a kontrolní stanoviště jaderných zbraní, což je velmi nebezpečné. Ale jinak jako hlavní nebezpečí tenkrát bylo v době té kubánské raketové krize. No. To jsem se právě chtěl zeptat, že tady to jako je známé, že jako prostě ta zátoka sviní a tento problém. No. Byla nějaká třeba událost, která není tak známá, ale třeba která jako byla tak podobně blízko nějaké hrozby jako jaderné války? Nebo to je opravdu ojedinělá věc? Ta kubánská raketová krize. Jestli bylo něco podobně, co bylo takto blízko, nebo je to opravdu jako ojedinělá záležitost? No já bych řekl, že to byla taková výjimečná událost, protože tam opravdu se šlo už do krajnosti a nakonec se to podařilo vyřešit kompromisem. Jo. Mimo jiné součástí právě té dohody kompromisním je utajovaná doložka, že Američané se také zavázali, že z hranic s Tureckem, to znamená Turecko-Rus-sovětských hranic, že stáhnou své jaderné zbraně. To bylo součást té dohody. Že samozřejmě v té době ty dolety byly kratší a Američané měli vlastně jaderné zbraně v Turecku, Sovětský svaz je dostal na Kubu, což je v podstatě zadní dvířka vlastně Spojených států, že? Takže najednou vlastně měli tu hrozbu přímo za zadkem. A tam byla ještě otázka, že se Spojené státy zavázaly, že neprovedou invazi na Kubu. Takže vlastně to dopadlo eskalací, což deeskalací, teda což je jedině dobře. Mluvili jsme o Joe Bidenovi, o Donaldu Trumpovi, ale před nimi byl Barack Obama, který podle všeho získal teda Nobelovu cenu za mír, za to, že prohlásil, že svět bez jaderných zbraní je možný. A to je vlastně velké téma, mimo jiné i vaše, nebo bylo to velké téma celého světa, než jsme přišli na myšlenku, že dějiny skončily, že jaderné zbraně tady byly hrozbou za studené války, teď jsou někde ve skladu a tam si jako v klidu hoví a jsou takovým jako reliktem, na který se jednou budeme dívat a najednou se jich zase po mnoha letech, kdy jsme na ně zapomněli, na ně myslíme a mluvíme o nich.
Ale zajímá mě, je to vůbec jako možné, nebo je to jenom proslovně, co dostala to Roblov, kudy jste americký prezident? Je svět bez jaderných zbraní vůbec jako možný dneska? No, na to je dost těžké odpovědět za současné situace, ale já jsem optimista, i když nyní opatrný optimista, zastávám názor, že to lidstvo snad zmoudří a opravdu jednou těch jaderných zbraní se zbaví, protože ty jaderné zbraně nadále představují pro lidstvo existenční hrozbu. Podobně jako jsou klimatické změny. To je existenční hrozba a teď to nyní vidíme v souvislosti s událostmi na Ukrajině, jak je to všechno křehké, ty vztahy, a že by se to mohlo, že by mohlo dojít rychle k eskalaci a tak dále. Takže tenkrát to bylo velmi nadějné, že v roce 2009 Barack Obama na Hradčanském náměstí prohlásil yes, we can, známe, ano, my můžeme dosáhnout toho jaderného zbrojení. A v roce 2010, vlastně rok později, byla v Praze podepsaná ta smlouva americko-ruská New Start. Takže to byl takový nadějný vývoj, že pak se to opět zase nějak zvrtlo a bohužel ta současná situace se negativně projeví nyní na plánované konferenci, hodnotící konferenci smlouvy o nešíření jaderných zbraní, která má být začátkem srpna letošního roku, a i na té první schůzce členských zemí smlouvy o zákazu jaderných zbraní. Protože v lednu loňského roku vstoupila, to byla historická událost, vstoupila v platnost smlouva o zákazu jaderných zbraní. Kdy vlastně poprvé tady máme jaderní ozbrojovací smlouvu, kterou schválilo a podepsalo a tenkrát schválilo v roce 2017 122 nejaderných států na jednání OSN. Na 2/3 členských států OSN. No. Ale bohužel zatím všech 9 jaderných zemí, jejich alianční spojenci a partnerské země se k této smlouvě nepřipojili. Letos se zdálo na začátku roku, že možná by se některé členské země NATO mohly zúčastnit toho jednání smlouvy o zákazu jaderných zbraní jako pozorovatelé. Signalizovalo to Norsko i Německo po vytvoření nové vlády, kde byli především vládě zelení. A signalizovali to i některé skandinávské země. Ale jak se to bude dále vyvíjet, jestli i v souvislosti s tou Ukrajinou tyto země budou mít stále zájem, nebo se posílí význam jaderných zbraní v jaderných doktrinách, ale i na těch jednáních různých, tak to je zatím ve hvězdách. Koukal jsem na to Gorbačova, protože vlastně Ukrajina při svém vzniku získala několik jaderných zbraní. Šlo ještě o Kazachstán a Bělorusko. Jak dál s tím rasistickým režimem, kdy už to bylo neúnosné, tak docházelo k masovým demonstracím. Tak jsme ještě nezmínili Jihoafrickou republiku. A kdyby Česká republika a Egypt se rozhodli vytvořit si jadernou zbraní, kdo jim vlastně v tom zabrání?